Dneska si zahrajeme hru, kterou jsme hráli strašně moc, když jsme byli mladí, a je to Flatout 2. Klasika, která má absolutně boží soundtrack, který vám bohužel kvůli copyrightu nemůžeme pustit. Ale jak Flatout 1, tak Flatout 2 měli naprosto boží, ale boží soundtrack, který vám nemůžeme pustit. Jo, díky za tuhle informaci, Honzo. Mimochodem, jedno z prvních herních videí na mém původním kanále, MrTomke.cz, byl závod ve Flatout 2, hráli jsme to po Hamači. Protože nefungovalo oficiální prostě online, takže jsme to hráli tenkrát, no, nebo jo. Já si myslím, že jsme to hráli. Buď Tangle nebo Hamachi, to podle mě Hamachi. Dobře. Co je ale samozřejmě další věc, kterou jsme tady ještě nehráli, je to, že multiplayer se dá hrát i na party mod a byly tam takový minihry, které mi vlastně hrozně připomínají to, jak funguje GTA 5. Jasně. A ty některé minihry. Takže tady zapneme party mod, přidáme hráče, já se sem napíšu ment, můžu si vybrat auto, samozřejmě. Já tady mám nějaký své jako oblíbený auto, který nevím, jestli je nutně jako nejlepší, ale je moje nejoblíbenější, který jsem tady používal. Je to tohle. A přidáme dalšího hráče, což bude Tomkočka. Děkuju. Přemýšlel jsem, jestli jako umíš psát vůbec, ale je to dobrý. Můžeš si samozřejmě vybrat své auto. Já jako... přemýšlím, co jsem používal. Podle mě jsem používal tady ten truck, ty vole, s těma jet engine-ama, nebo co tam je. Jo, nevím, no. Hele, zkusíme ho. Trailblazer si dáme. OK. Tak jo, jdeme závodit. Máme tady několik challenge, jo. Stunt challenge easy, stunt challenge complex, anebo grand stunt challenge. Ty jsou podle mě všechny, tak si asi můžeme dáme dát. Dáme si grand. Tohle je tutoriál, jasně. Jo. Vždycky nám to ukáže jako tutoriál, kde nám to ukáže, co se jako děje, takže tady vyjíždí. Jo, a my budeme muset prostě jako... Trefit se do brány, je to jednoduchý, jo, a pak musíš podržet launch, aby si jako vystřelil. Já nevím, co je jako launch teda, abych řekl pravdu. No, asi se budeme muset podívat podle mě do toho, do keybindu, do nastavení. Pěkně. A jedeš prostě jako, trefil to dobře. Do víka, pěkně. Daleko, dobrý skóre. Já si myslím, že to je Citroën nebo Space. Hele, jedu. Možná Space, ne. Jedu. Co trlo? Nevím, jestli... Nedal jsem to. Bylo to co trlo. Měl jsem znevýhodněný první jako hod, samozřejmě. Já si ho uznám, protože nejsem samozřejmě slabý kus a... Tak já jedu. Jsem zvědavý na to, jak to dáš ty. Tohle něco nepřipomíná ti prostě tady to princip jako GTAčka, že jak to máš různě takový ty lítání s těma automaty. To vlastně je možná škoda. Jo, já jsem zapomněl, já jsem myslel, že si počkám, až mi naběhne ten úhel znova ne. A ono to vypadne rovnou, já jsem zapomněl, jak to funguje. Je fakt, že jsem hrál naposledy Flatout 2 takhle, když mi bylo třeba 12 a hráli jsme to na chatě, v takovým hodně špinavým pokoji. Aspoň je to prostě vyrovnaný samozřejmě. No je to 0-0 v podstatě v tomhle případě. Ne. Gol, 64 bodů. 64 bodů, brácho. Go. Dobrý, nehraju s tebou, kámo. Go. Jo, máš pořád šanci, není to jen tak. Já jsem měl rád takový, já nevím, jestli to bylo v jedničkách nebo pak i ve dvojkách, takový ten skok do výšky, jak máš vyletět co nejvíc potom. Já jsem měl tady to na notebooku a vždycky se pamatuju, že když jsme jeli někam to bude moc, tyjo! Tak jsme to hráli prostě buď se ségrou nebo s kámošem a prostě a bylo to super, protože to bylo prostě offlineový, mohl to hrát kdekoliv a to je třeba to, co mě hrozně mrzí jako na současných hrách, že je strašně málo offlineových jako her, že strašně moc ti jako her, který nepotřebují, nejsou ani onlineový, ale vyžadujou po tobě, internet, no, aby si měl internet. A si pořád říkáš, proč, brácho? No, to je pravda, no. To souhlasím. Ne! Ty jsi nesledoval ten... Já jsem zmáčil mám jiný tlačítko a... Honza první den dneska používá klávesnice. Já jsem první den v kanceláři, první den tady používám. Nezná layout klávesnice. No. Zatím beru Tomáši, takže já jsem spokojený. No jako. Ale teď jako, když já dám dobrý gól, tak je vyřeší. No, musel bys dát ale dobrý gól, což jako nevím, jestli... To tě chytne. No počkej, ale. Ne, ty jsi dal za 50, kamaráde. Za 50. No. To je dobrý, takže jako pořád vedu. No, teď když se netrefíš, tak mám ještě šanci, že jo? Máš, ale... Já odmítám tady tu možnost jako netrefení se. Chápu, dobře. Chtěl říct. 26 stupňů, no tak to nevím. On mě chytil. No, tak a teď? No a tak teď. Teď máš zavaříno, kamaráde, protože já když se dobře trefím, můžu tak je tady první vítězství dne. Nemusím mít nutně zavaříno. No, tak teď už prostě já vím, co mám udělat přesně.
Já se bojím, líbí se mi ten monitor, prostě, který v té době byl 100% moderní. A no tak to je v pohodě. Tak jsem úplně v klidu. Tady jakoby chlapec vařil. 40 stupňů, to bylo moc, ne? Chlapec vařil, 30, ale ne? Nikdo to nesnědl. Nikdo to nesnědl. Tak 30 stupňů, ty vole. Dobře, takže tady máme šipky. Potřebujeme, nepotřebujeme tutoriál. Jedem prostě. Jo? No, to je to stejný princip. Je to stejný princip prostě. A máme se trefovat, tam máme vždycky jakoby vyznačené to místo, kde bychom se měli jako zkusit trefovat, jo. Což je jaký číslo? To je 13 podle mě, to seš jinde. Nevadí. Ty se musíš trefit přesně do toho. Ono to není kolik nahrajem bodu, ty se musíš trefit přesně do toho vymezeného místa. Tak to je celkem těžký. Dobrý, no, no tak... možná proto tam byl ten tutoriál. Mm-hmm. Proto tam byl asi ten tutoriál, samozřejmě. Nemyslím si to. Myslím si, že to tam k tomu bylo. Myslíš, že ne? Ne. Okay. Tak to by mohla být 13. No... Ty vole, těsně pod! Ha! Jo, ty můžeš... Ta žlutá je za nejvíc, ale ty se můžeš trefit do jakýchkoliv, který jsou světlí. Už to chápu. Vidíš to tam. Jo. Takhle. Takže počkej, tady to je... Myslíš, že to tak je? No, jasně, co je tady to za číslo? To je ta 13? To bude ta 13. No to ne, nikdy nedoletíš. No tak to... No tak to jdeš na 15 nebo na 2, vole. Hele, pro mě důležitý, že jakoby... Double desítka. Double okay. Desítka, jo? A proč ti to předtím dalo ale mist? No protože já jsem se trefil do tady toho bočního, který byl šedlej, že tady máš šedlej ten prostředek. No jasně, mhm. No, no tak tohle není pro mě dobrý, samozřejmě. To bys musel udělat nějakou šílenou chybu. No třeba se teď netrefit, no. To, jako, to se může jako, stát úplně. Jsou tam situace, které se můžou stát, jo. Ale... Třeba tato, vole. No, to strefíš ještě. Oh, nebo 17! Ty kráso. Let's go! Ty kráso. Ale počkej, co to znamená, jako, že to dalo 2x17 bodů? No jasně. Nebo? Aha, no tak proč jsem šel vůbec tam? To jsem tam vůbec nemusel chodit. A ty víš, jak se hrajou šipky? Ne. Aha, no prostě. Máš části, který se počítají jako jedna, který se násobuje dvěma, který třema, pak máš ten střed, který je za 50 podle mě. Takže tady to je ta černá, ta sedmička. A ty musíš dohromady nahrát něco. No, nebo v klasických šipkách ty začínáš podle mě na 300 nebo na kolik a jako odečítáš to. No. Jak to, že jsem dostal single se... Ale jo, ale 25 trefil, bodů. No, 25 bodů jsem to tady dostal. Ne. Jo? 7 jsem měl dostat, ne? Ne, 25 bodů. Jak to? Protože to byla ta dedikovaná, kterou jsem měl trefit. Jo, takhle. Jo, ty ses přímo trefil do toho. Se přímo trefil do toho. Aha. Tak. Jo, tak to chápu. Dobrý, tak nevadí. Bylo to jako těsný, protože tam samozřejmě hrozí to, že trefíš jakoby do špatného místa, ale... Já se určitě trefím do špatného místa, ale třeba aspoň trefím to, co mám. Jsem bodu. No já si bodu. Myslím, že jsem furt před tebou, jako, no, ale... No seš, protože... No, 66, no. Vole, tak dávej si pozor. Tady se to přičítá, v šipkách se podle mě odečítá, jako si myslím, mám takový... Jo, jo. Proto jsem byl zmatený, když jsem byl hrát reálně šipky, jak jsi mi ptal, jo, takhle. Protože jo. Já jsem se učil hrát šipky tady na tom. Jo, no tak to si nemyslím, že se trefí. Ty kráso, on se fakt trefí. Ty vole, 75 13, bodů! 75 bodů! Ty kráso, no. Aha, 120, tak, Tomáši. Tak, 120. Jsem vyřešený, podle mě. Uf, jakože, už já mám jediný problém s tím, že proč tam nepíšou to číslo, prostě na tom malém jakoby náhledu, že já nevím, jako, co to je, co mám házet. Protože prostě bohužel na rozdíl od tebe nemám v rodině žádného profesionálního jako šipkera. Ale myslíš, že já jsem s ním někdy hrál šipky s šipkerama? Ty kráso, ne! Co můžeš udělat? No dík, tak to se mi... To mi k něčemu bylo vyložené. A když bys chtěl, tak je tam ta možnost. Dobrý, kámo, v posledním kole tě rozsekám. Jo, no tak jo, těším se na to. Těším se na to. Ty zase zmáčkneš vole Windows tlačítko, místo Ctrl, bude to dobrý. To, jako ten zvuk v té hře je jako hodně jinde, si myslím. To on stane dobrý. No jako, nemyslím si, že trefíš přesně to. Co to bylo? A, ty jsi to vůbec se prorazil, protože jsem měl rychlost. Co to bylo? Ty jsi měl rychlost. Tak to mě mrzí, kamaráde. Tak tohle byl, tohle no, byl skem. Teď já bych se potřeboval ale hodně dobře trefit. Dobře mi jako, teď bys se musel hodně dobře trefit a podle pořád by to nedalo tolik. No, tak teď já nemám žádný násobení, podle mě. Máš, no. No takže to už... Už mi bude k ničemu. Dobrej šťou. No tak to tam ani nedoletím. Bo. Dobrej šťou. Jsem to dal moc brzo. Tak jo, Tomáši, jsme vyrovnaní. 0-0. Teď se rozhodnu. No, no, to je blbý, to je blbý. Teď jdeme na střed, teď jdeme na střed. On se easyčko. Jo, trefíš se, no. Jsem na to zvědavej. On jsme přijako... Beru tě za slovo. Nejjednodušší. Moc brzo do prčic. No tak to jdeš do trojky někde, vole.
No počkej, ty se odrazíš teď. Ty to dáš? Ty jsi to dal, vole! Tak já to máš. Tak to je. Teď můžeš dát cokoliv, podle mě. Jenom nechápu, že tady to je jenom za 50 bodů a tam to bylo prostě za triple jako 75. No, protože ty to hraješ jako takticky, že jo? Ty potřebuješ jakoby odehrát nějaký určitý počet bodů přesně. Takže ty si musíš vybírat tu část toho, kam to trafíš. Ty vole, ne! Pozděhu. Kdybych dal dřív hu. Kdybych dal mega hu, tak už tam jsem. Rád nebudu tady dávat reference na kabáty radši. Mega hu je album. Aha, tak jo, tutoriál. Tak jo. Chceme? Já bych se radši se podíval. Podle mě musíš proletět jako ohnivým Ring of Fire. Tady prostě jdeme skrz Ring of Fire. Jo, já, tak to je dobrý, já bych tady už vystřelil. No právě, no. Jo, tady musíš jako do zatáčky. Teď se tady trefíš. Jasně. A tady je launch angle. A co nejdál proletět, no. Jo, a čím víc kruhů, tím líp prostě. Mm-hmm. Takže tady dá hu a jde dolů. Ty kráso. A pak do bazénu. Přímo do bazénu. No. Tak jo? Tak. Nevím, kolik dal procent akorát teda. Jako 1449 bodů, jo, podle mě. Uhel nevím. Ani rychlost jsem nevěděl teda. Ne, to je moc. No. To je dobrý, vole. To je akorát, jen tady už musíš někde udělat hu. Tak. Šel jsi moc vysoko, je bazén za bonu? Ne. Jo, podle mě bazén je za bonu. Myslíš, že jako ti to dá, mohlo by. Že se uhasíš právě, podle mě. Podle mě to byl moc vysoký úhel, jsem dal. Ale nevím, kolik jsem dal úhel. Já jsem to neviděl. Já teď budu pozorovat. Já jsem sledoval prostě, kam jedeš a vůbec jsem nekontroloval tvý úhel, takže nevím. Jako, vím, že tady v tom se mi jednou podařilo to projít celý. Hlavně si pamatuju, jak to mělo hrozně hezkou grafiku, jako na tu dobu. Ne. Ten oheň byl jako tři. Tomáši. Jo, ale kdybych dal o kousek vejš, tak jsem proletěl, teď už vím. Kam. Víš jo. Stejná rychlost, ale trošku vejš úhel dal. To bude dobrý. Jsou tři kola, že je to dobrý. Jo, to ještě doženu. Já pak doletím do bazénu, nebojím se toho vůbec. To se taky bojím, že... No, šest. Šest dobrý. A skoro, ale dal jsem větší skore. Trénoval jsem na to celý život. Těším se na to. Jdu na to. Těším se na to, jak to přijde. Nemá smysl zapračit. Tak to podle mě bylo málo. To nedáš tady hůl do pátýho. Kámo! To bylo jako, to bylo neoptimální. Ale kdybych ho proletěl. A víš co, já teď dám celý. Jedeš, věříš si na to? Jo, teď dám celý. Už jsem to tak nějak jakoby odpozoroval. Hej! Tohle je dobrý. To jdeš možná krásně, ale hodně dobrý, silný. To bylo, já jsem měl dát dřív toho, ale tohle to bylo. Tohle je hodně silný. A, do bazénu ještě? Do bazénu? Myslíš? Tak ani prd. No ale to už není za skole. To podle mě nepočítá. Už asi pozdě, škoda. No, tak teď, když dám ale dokonalej, tak tě furt můžu předehnat. Podle ale mě jo. Nedám. Musel bys dát dokonalej. Že ty jsi měl první jako taky nic moc, nebo jako ne nějak extra velký. Nebylo to optimální. Nebylo to úplně optimální, takže já kdybych se teď trefil fakt dobře. To je málo. Škoda. Větší rychlost. Ale už 5860. Ale to je málo, já jsem potřeboval za těch 1500 prostě, teď už tě nedoženu, podle mě. Kolik tam mám? Já se nic dělat, Tomáši. To je slabý. Nedá se nic dělat. Jo, aha, ono to je na nejlepší, ono se to nesčítalo. Aha, jo, to byl jo, nejlepší takhle. Run. Aha. No tak to jo. To jo. Tutorial, field goal. Jo, tady prostě hraješ klasický americký fotbal. American football, no soccer. Ty pojď. Jo, ty tady musíš ještě... Musíš vyhnout, no. Aha. Vyhneš se obraně a pak se trefíš do brány ideálně, ne? Už takhle z takovýhle dálky. Tak jako kdyby skopnul normálně gol, no jasně. A nemůžu jít dřív, nebo to jako z větší dálky máš víc bodů? Ne, já si myslím, že to je... Na čas. Jo, čas. Ty máš jo. Čas omezený totiž. No, okay, chápu. Tak možná jo. To, jo, no jasně, to bude, když dáš podle mě čas versus body. Jdu na to. To no, tam nedoletí nikdy, jsem... vole. No. Prčic. Tak. Jsem úplně pokazal. A rozehrávka tak možná, vole. No, naschledanou. To máš je, to nula. Tvoje. Nula. Máme tři pokusy, ono se to nezdá, ono to není tak jednoduché. No, nebude to jednoduché, musíš se umět vyhnout obraně prostě.
Chceš být jak Forrest Gump, no, tak přeběhnout celý hřiště. V tom basketu, jestli tam dostaneme ten basket, tak tě rozstřílem, absolutně. Chceš přeběhnout celý hřiště. A ty chceš fáj. Ne, vole, já jsem myslel, že to stíhnu ještě celý před ním. Akorát, že vůbec. Ty kráso, ale to už by bylo dobrý odsaď. To už akorát, by bylo dobrý. Ty kráso. No. Tak poučení pro příště prostě. Já si myslím, že se nevyplácí jezdit jako extra daleko, ale odsaď se podle mě netrefíš. To nedoletí nikdy. Musíš fakt letět, musíš do půlky hřiště aspoň podle mě, to nikdy nedáš. Tak. Těžký, těžký. A hlavně jak jsi narazil, tak jsi neměl takovou rychlost, že jo? Takže vlastně. Ti to prostě nedá jako takovou bombu, když vyletíš. No, to asi jo. Jo, jako je to hra o tom, že prostě jakoby proletíš čelním sklem. Je to zvláštní samozřejmě, ale funguje to tak. Teďka. Tady běhnu obraně, sledujte. To je podle mě... No bylo 99 km jenom, tyva, jinak bych tam doletěl. To bylo málo, to máš... Tyva, kdyby, ale mě by, víš co, ty ses tam ještě netrefil, mě by stačilo jenom tam doletět, jako. Já vím, no. Čas špatný klidně, to je fuk. Tak počkej, já teď to tam musím dát, protože ty jinak tam budeš mít prostě čas jako na všechno. No, to je pravda, no. Takže... Teď musíš dát tu laťku někam, kterou budu muset překonat. Dobrání. A je, protože ti to rozhodí. Co tam? 16.89. Ale není to ve výsledku lepší čas, než měl prostě já na tom tutoriálu. Jako jo, no. Já si říkám. Hele, dojel jsem tam prostě. No, protože jsi tam neletěl celou cestu, že jo? Ty jsi tam prostě dojel, ty jsi to jako prorazil cestu. Prorazil jsem to prostě. Tak o tom je americký fotbal, že jo? Částečně. Částečně. Je. 14. Tak to nestihnu. To se nepočítá. Ne. A ty musíš proletět bránu. No, tak to jsem měl ještě jet, vole. Potom je fotbal, že jako... Ne, fotbal americký je o tom, že to do té zóny doneseš. Ne, kopnutí do brány je jenom jedna z částí. Tady se hraje na kopnutí do brány. Tady se hraje basketbal. Minister sportu prostě. Basketbal tutoriál nepotřebujeme. No to já vím, jak to funguje, no. Já už jen si myslím, že se jako netrefím. V klidu. Sleduj. No. Tak to bude za kolik, vole? Budeš rád za 7, no, spíš 5. 8. Nedáš. No tak v pohodě úplně. Ty vole, ha! Ne! Na obruč! Ne! No, ne. A jedeš. Smůla. Konec. Ne! Nula, vole. Tak, nauč se hrát. Jsi přesně mohl myslet, že to nejde. To věděl. To bylo dobrý, to nebo možná jsem mohl jít na nějaký safe bet. Mohl jsi dát tu pětku a mohl bys tam, bejt prostě. Já jsem nechtěl. Já tady neriskuju, vole. Fakt jo. Teď jsem se odrazil o tu desku! No to není basket, aby to odrazilo zpátky, že jo? Mě to mělo hodit do toho koše, když jsem trefil tu desku, vole! Ale já teď půjdu jako někam safe, jenom prostě abych měl bodíky. Protože... Do dvojky tady jdou, asi do jedničky, vole. Doufám, že to podletíš. No. Tak to jdeš dozadu, kamaráde. Ty jsi se snažil trefit osmičku. Jo. Ty jsi říkal, že jdeš to dělat safe, ale no já vím, já jsem lhal. Jak to máš dát tu desítku? Jak má vypadat ta střela, aby si tam dal? Ideální střela prostě musí být. No. Což je plný kotlík, úplně na konci se podle mě odstřelit. Asi ono, možná až u toho nárazu, že prostě jdeš. Ty kráso, takhle si představuji ideální střelu, jako. Tak to by mohla být ta sedma, ne? To vypadá na 7. To vypadá, že nemusím nic udělat, vole. Jsem tam 7 plus 3, vole. Jak 7 plus 3? Za co jsou ty 3 body? No, že to bylo čistý, předpokládám. Super. No, takže teď si ukáž, vole. Hraje moji taktiku, vole. Zkouší moji taktiku, ale blbej úhel. To bude 5 a bude rád. 6 jenom, no. Hele. Lepší než 0. Jo, tak jako, lepší než 0. Ale trefil ses, víš co, jako pomůže to samozřejmě. Lepší než 0, pomůže to. Teď prostě. Já se třeba netrefím a budeš rád, že jsi to dal, že jo? To jako se může stát cokoliv. Já už nemůžu trefit to, co jsem trefil. Tak to je to funguje. Tak co? Bojčička hezká. Ne, do tý šesky, vole. Čtverec? Jdu do tý šesky, vole. Myslíš, jo? Ty vole, ne! Tak těsný. Teď jsem rád, protože teď to znamená, že moje šance se vrátila. No tak to už... Ne tolik, ale vrátila. Pokud poletíš na stejný místo, tak máš smůlu samozřejmě trošku, že jo?
střel. Musím na to být precizní střel. Tak to bylo mega precizní. No, ale možná to pětku trefíš. Trefím v pohodě. Dobrý, tam. Jsi tam. Danknul jsem to. Jako to skoro není úplně dobrý, protože... No, jako je v pohodě, že já jakoby jsem vedl a ty začínáš. Takže já vím. Je to dobrý, že jo? Teď to je dobrý. Ale musím se trefit. To je jasný. Stát se může cokoliv. A nevím, jestli chci riskovat jako devítky a podobné věci. Možná prostě využiju to, že mám nějaké vedení a dám aspoň něco. Pro mě to bude jediná záchrana, bohužel. No. By mohla být pětka. A to přes tři... A... Ne, kamarád, pět plus tři, ha! Jak to, že Thunder Dunk se... Podle mě to trefím z dobrýho místa totiž. Vždyť v tom odpališti, si myslím. Že jsem dal dobrý místo, víš? Dobrý, teď jdu pro 8 nebo nic. To ty jsi to teď prorazil, ne? Na konci. Hmm. No, tak proto za to máš mým bodu, si myslím. No, odsedni se, podle mě. Z toho vyšrafovaného místa. A to nedolítnu! No, to k troječku bys mohl dát. To šestka tam nebude, vole, to ani nedolítnu. No, teď to přeletíš možná, ne? Tak jo, potřebuji se teď vůbec trefit? Potřebuji se trefit? Ne, potřebuji se trefit. Tak teď to bude showtime. No dobře, tak aspoň dostaneš nějaký bodíky, Tomáš. Jo, tak je první výhra v nějaký minihře, vole, dopřej mi to prostě. Potřebuješ bodíky, napiš? Je, to bylo brzo moc. To bylo do rozumu. Ale tak já se můžu, víš co tady. A stane to není špatný, jako na to, odkud jsi to dál, tak to vlastně kábly, jako... No, dobrý, slam dunk. V pohodě. Stačilo. No, dobře, tak Tomáši, se mi to tak, líbí, konečně dobrá minihra. Tady jsi vyhrál v této minihře? Konečně dobrá minihra, vole. Tady jsi vyhrál. Jsem rád, že jsem blíž. Já jsem 6 bodů za tebou, jenom. To je dobrý. Tohle, Tomáši, žabky. Hrajeme žabky. Oh. Tohle, co jsem vždycky nenáviděl v této hře. Vždycky. Protože ty musíš dát prostě jako žabku. Jo, ty přesně, těsně předtím, než jdeš do vody. Děláš. A musíš jakoby udělat. Čup. A to děláš, co trvalo normálně. Jo. A je to prostě co nejdál doskočíš. OK. Chápu. Ale se nemám moc rád. Nebudu lhát. Mám šanci. A to bylo moc. To bylo moc. Tak tohle si to nevím, jestli. Sung. Samsung. Samsung. To nebylo dobrý, jako samozřejmě. No, nebylo to úplně ideální, no. Nevím, jestli na to, že jsme viděli tutoriál, jako... Jo, tak... Počkej, ale já budu Sung dál, ne? Možná. Ne, tak máme podle mě úplně stejně bodu, kámo. Myslím, že máme úplně... Jenom, let's go, jenom jsi dál, Tomáš, je to dobrý. Nice. Vítězím. Musíš dát menší úhel, samozřejmě. Jo, já jsem chtěl, jenom já jsem se víc soustředil na to, kdy padám do vody a už jsem jako zapomněl, že to mám pustit, to co to bylo. No, to bylo lepší, vole. Půr. Kámo, ono to není vůbec prdel totiž. Perfekt, vole. To není vůbec bodu. Prdel. Ne, to si nemyslím, kámo. Podle mě jsi jenom slabý prostě v téhle hře. Tak jo. Myslím si, že to je celý ten problém. To jsem vždycky neměl rád. Ty krás, tohle je dobrý. Tohle je dobrý. Proč se neodrazil? 64, zatím se nepřekonal své skóre. Přední pokus. A kolik jsi měl teď ty? Jsem měl méně, než když jsem to jen tak střel. Bohužel. No, tak tady cítím, že mám šanci, vole. No, tohle není špatný, ale... Ne. Jo, ona tě zastaví. Ty vole, dobrý. Yes. Dobrý. Ty krávo, to je borec. 235. Tak pojď. Beat it. Teď nebo nikdy, Tomáš, to je poslední pokud. Zvětšině neznavozuji. Počkej, ale dobrý, byl tam posun. Byl tam. Sakra, ty 558, 520, nebylo to prostě jako tak zlý. No, 8 bodů pozadu. Okej. Okay, já, do výšky, let's go. Do výšky, chceme tutoriál? Nepotřebujeme. Jenom se musíš vyhnout, Mary, na začátku, no. Ne, v pohodě, plnej. To jsem nenáviděl, ten. Jo, ta šikana prostě, která tam je. To byla šikana, reálně, no. Jo, tady nesmíš trefit samozřejmě traverzy. Kolik to bude? Kilo něco? 107. Se líbí, jak to prostě přilepí. Se zasekne prostě, jo, se přilepí do toho, přesně. Mohlo by to být lepší samozřejmě, mohlo by to být i horší. Uvidíme, jak se na tom povedeš ty. To mám vypočítaný ještě.
doby, kdy jsem to hrál, prostě. A 100 metrů. Stovečka. No, ale kdybych nenarazil, jsem měl lepší rychlost. To možná... Stovečka, měl jsem lepší rychlost. Přesně, když jsem nenarazil, podle mě. A já jsem tam udělal v té třetí zatáčce jsem udělal chybu, no. Kdybych dělal jemnější zatočení, tak by to bylo dobré. No, přesně tak, to musíš úplně těsně podat. Teď to máš. Mám podle mě jsem možná začal pozdě trošku. No, ale nebude to zlý, bude to lepší, bude to, ne pomoc, ale jo, o tam, něco lepší, 110. Tady se hraje taky na nejlepší. Jo, tady se hraje na nejlepší. Takže jakoby ono to je jedno. Takže žádný stres, žádný stříkačky. Tady klidně můžeš vyhrát na konci, když jsi prohrával, co yes. To je jako úplně jedno. Jdem na to. Ne, to nevadí. Ono se tam možná i vyplatilo v některých případech tam, že o to prorazit, jo? Mm. 125! To je dobrý, to vedeš. Skoro 128, to by bylo samozřejmě nejlepší. Takže já teď budu muset dát jako randál. Tak musíš dát randec, no. Tak já taky zkusím prorazit, to uvidíme, co se stane. Musím tvojí taktiku. A oni ty krajní jdou líp, ty žlutý. Až? Když než ten žlutý, tak je to lepší. Tak. To je pozdě. To je, to runí. Ah. Let's go, další výhra! Je to tvoje, Tomáši. Další je výhra. To, bohužel tvoje. A teď jenom pro dobrý pocit. Jenom pro jenom dobrý pocit. Řekl. Třeba jenom to zlepším. Třeba dám těch 128. Ideál. Já můžu zkusit úplně nějakou jinou taktiku, kterou jsem neměl ještě. Krása, no tak já jdu úplně někam jinam. Vole. Jakoby jdeš nahoru. No ale já se potřebuji samozřejmě trefit do toho, no. Ale jako, no já jsem dal moc velký úhel, jakože kdybych dal třeba stejně si vyhrál, 55, Tomáši, tak by to bylo dobře. Stejně si vyhrál. Je to tak, vole, 125 ku 110. Tak jo, Tomáši, 66. 6 bodů od sebe. Skok na lyžích. Teda takováhle bariéra není, bych chtěl jenom říct ve skoku na lyžích, ale nevadí. Tady musíš vychytat prostě dobrý úhel a doskočit jako co nejdál. 10.31. Nevím, jestli to je dobrý nebo špatný, to zjistíme. Tak jako v normálních skocích na lyžích by to bylo jako hodně dobrý, si myslím, že jo, ale... Ale tady těžko tady, říct. Tady těžko říct, no. Vidíme, kam se dostanu já. Mě to samozřejmě, to tam nebejvá nahoře, ale... Jsem hrozně rád, že to tady je, prostě, že to na začátku prostě vždycky úplně jako hezky rozhodí. To bylo možná moc vysoko, úhel. To byl vysoký úhel, no. Jako něco tam bude. No, to bude málo. To musím vychytat úhel do příště. To je nejlepší věc. Dobře, ještě vychytám úhel, vole, to bude dobrý. Těch 60 je moc, no. Dobrý vědět, samozřejmě. No, kráso, to je podle mě... To je docela dobrý, to je dobrý. To je podle mě dobrý úhel. To je podle mě dobrý úhel. 36 stupňů vůbec jsem byl špatný. Ty kráso. Jak jsem 230 něco? No, něco takovýho. No, to, je, není, to není zlý, to není zlý. Jo, ono se to sčítá. To se to sčítá. No, tak teď bys měl dát 3 kilo. Teď musím dát jako ranec, jestli se to sčítám, což to je zase na nejlepší. To jsem se nechal rozhodit. No, máš dobrou rychlost. To je dobrý úhel, podle mě. To je velmi dobrý úhel. Ty kráso. To je brutální úhel. Ty vole. Ty vole. Ty vole. Počkej, 314, kolik to vyjde? Já jsem to nepočítal. To je fakt dobrý. Myslím si, že jsi to vyhrál. Nebo? A jo! A, to bylo dobrý. Let's go, to nice. Bylo velmi dobrý. No, ale furt jsem 4 za přibližem sobou. Přibližujem se. Protože ty neprohráváš o tolik v těchto těch, že jo, když jenom proti sobě. Takže to je blbý potom. Bowling. Tady zase šikana. Koulování. To musíš malý. No. To je v pohodě tohle. Tohle je dobrý, no. Tohle je dobrý. Tohle je. Nesmíš to přeletět. No to ne. Takhle nefunguje strike, vole! Takhle strike nefunguje! Díky moc. Jedu znovu teď, nebo to je... Jsi dal strike? Proč bys dal znovu? Já jenom se ptám, že jsem potřeba se zeptat. Potřeba se zeptat, jo, minister sportu prostě. No, jsem měl velkou rychlost moc. To je, Tomáši! Já jsem nedal o moc jiný úhel než ty, podle mě, ale měl jsem velkou rychlost. Ty jsi byl pomalejší, když jsi tam najížděl. Ale pojedeš znovu, ještě jednou, no jasně, že? No jasně. No, tak jo. Teď můžu dát prostě strike na konci, on to nebude strike, už to bude, jak se to jmenuje, spare, nebo tak nějak, ale... To ne. Ale jako, mám pořád šanci to dorovnat nějakým způsobem, akorát to by se bude multiplikovat, že jo, další ty, další hody, nebo další hod se ti bude násobit. A, ale nějaký tam jsou. 3 tam popadají.
A ne, bude stát? Bude stát. Dvě! Bude stát, hele, lepší než nic. Potřebuji mlinku tady, aby mi s tím pomohl. Přesně. Kde je mlinka, když ho potřebuješ? Tě? A my prostě, Michale, máme tady další video o bowlingu. Prostě, to je to out one. Jsi v tom dobrý, teď ho budeme hrát tady. On byl jako kluce, nemůžu si zahrát normální bowling, prosím. Jsi měl taky velkou rychlost. On se dobrý. A zase mu to vyjde, já to nechápu. Tohle je dobrý! Kam? Tohle je dobrý! Takhle nefunguje strike, vole! No! Nesnáším, vole, nastavení týhletý hry, vole. Takhle strike nefunguje, vole. Já to mám v oku, prostě. Jednoduchý, Tomáši. Jak... Strike nefunguje tak, že to trefíš přímo doprostřed zepředu, vole. Kamo, ale... Takhle, já jsem to za první netrefil úplně doprostřed zepředu. Za druhý, strike nefunguje tak, že tam střílíš postavičkou. Že můžeš ve vzduchu jako dělat mid-air control. Jo. Podívej, o kolik jsem to přeletěl. To bych mid-air control by byl, že možná líznu ten text, vole. No, tak. Tak jdeš druhý pokus samozřejmě. Já, vidíš, já se snažím šetřit čas a vždycky mám jako na jeden pokus, víš? Víš? No, tak teď už bys ses musel dávat samý nuly, podle mě, abych to ještě dohnul. To ne. No. No, no tak teď dáš strike. To je jasný strike. Kouknu a vidím. Huh? To trefil moc dopředu, no. Ale byl tam náběh, ty jsi měl vzal hu pomalu. Ah, no, pozdě. Na TikTok prostě. Ne, ale tak ježišmarja, tak pojď, jdeme hrát normálně, Tomáši, teď. Ten se blupí, to je málo. No, i když. Zbavil strike, vole, nereálnej, vole. Ne, to není strike. To není strike. To je škoda. Tohle jsem měl, kdybych podržel o vteřinku deal, ten, tak bych dal strike, no. To nevadí, ale tak já teď zkusím jako dosázet, samozřejmě, abych dal jako plný počet bodů. Jo? Nechci to hrát, kámoš. Proč to nechceš hrát? Nebaví mě bowling, kámo, zlatý basket. Tak můžeš kontumačně prohrát, prostě, jestli chceš. Že stačí, když prostě se vystřílíš na začátku, jsem s tím jako v pohodě. No, tak teď bych dal strike, že jo, prostě. To mě mrzí. Počkej. To vyletí, že jo. No. Už jsem myslel, že se schodějí ty kuželky, vole. Zas v klidu. Hele, aspoň něco, lepší něco než 53 nic. 53 ku 6, to je skvělý, no. Můžeš kontumačně prohrát, jenom tady udělej huh. A já tě prostě to uznám jako kontumačně prohrát. Já. Michale, kde seš, když tě člověk potřebuje, vole? Tak jo, Tomáši, Dobrá hra, díky moc. Tohle byly Flatouty, hra, kterou jsme měli moc rádi. Pořád doporučuji, pokud prostě si chcete zahrát cool starou arkádovku, má to boží soundtrack. Bude to podle mě stát třeba 5 korun na nějakém webu. Díky a čau! Čau.